V České republice se pravidelně objevují zprávy o podivných létajících předmětech na obloze nebo setkání lidí se záhadnými mimozemskými bytostmi. V lesích u Chotěboře se badatelé i obyčejní lidé, kteří na tyto věci mezi nebem a zemí věří, pravidelně scházejí od roku 2003. Vítejte doma, přátelé. Akce má název Festival záhad a tajemnic. Spousta lidí tomu věří, holduje, někdo to odsuzuje, ale přesto existuje hodně lidí, kteří se o tohle zajímají a my se jim snažíme tuhle problematiku jako přiblížit a proto děláme teda tyhle ty naše setkání. Chotěboř je v současné době jedním z významných českých center záhadologie a ezoteriky. Každý rok se tady koná několik podobných setkání. Lákají jak domácí, tak zahraniční účastníky, které žene touha po poznání. A specifická atmosféra na tyto srazy přiláká i samotné mimozemště. Sem k nám, vítaj, budou tady kolem nás, potom zase odletěj, ale zase se sem budou vracet. A tomu může napomoct naše půda, co tady je, protože stojíme na uranovém podloží a dost často se tyhle létající objekty pohybují kolem jaderných elektráren. Já jsem se osobně teda s mimozemšťany ještě nesetkal, nicméně vnímám tu jejich přítomnost tady na geofondu a pokud bych chtěl se setkat s mimozemšťanem, pokud by to mělo přijít, tak samozřejmě uvítám jakýkoliv kontakt. Jsem se věnovala svému energetickému systému. Trochu jsem se inspirovala starým Egyptem, tak jsem se vyčistila čakry pomocí vegetariánské stravy cvičení, až jsem se dostala vlastně do epifyzy a dostala jsem se potom i dál do vědomí, když to řeknu planety, vědomí kosmického. A díky třeba józe a meditacím jsem dokázala nebo dokážu, když jsem hodně uvolněná, tak putovat vesmírem. Dívám se na to zakřivení vesmíru a zase se potom vracím zpátky do toho fyzického těla. Ale tohle to není nic tak jako zvláštního, mě to nepřipadá. Já myslím, že tyhle schopnosti máme jako všichni. Před dvěma lety se mimozemšťané na festivalu dokonce objevili a podařilo se je vyfotit. Tentokrát byla tématem i blízká setkání pátého druhu, tedy taková, která iniciují sami lidé. Podle určitého protokolu, který je dostupný na internetu a každý ho si může stáhnout a pracovat podle něj. Není to show, není to nic, co by si člověk mohl udělat jenom tak jako ze žertu, protože tam skutečně dochází k nějakým jevům, které jsou pro nás lidi nevysvětlitelné a možná i neočekávané. Takže pokud ten člověk neví, do čeho jde, do čeho takzvaně strká nos, tak by mohl být velice překvapený, co se bude kolem něho dít. Těšili jsme se na takové setkání i s naší kamerou. Na to je ovšem potřeba duchovní příprava, zvládnutí různých šamanských technik a hlavně dobrá spirituální konstelace. Ta bohužel pro nás letos v Chotěboři nenastala. Do konce magického roku 2012, ale ještě zbývá dost času. Pokud se vypravíte na další z podobných akcí, třeba budete mít větší štěstí.